vás všichni vítám u nového videa. My se teďka chystáme na to Kazmurukina, tak za ty dvě hoďky a povykladám, co a jak. Jsme z kina doma, je půl desáté, to asi poznáš. Ale to je asi jedno. Takže něco o filmu. Hned při vchodu jsme tam dostali tedy tyhle ty kartičky. Jako asi úplně všichni v tom, ne asi, ale úplně všichni v tom kině, co jdou na tu one man show od toho Kazmy. K filmu. My první tak trošku si vyrecenzujeme, já teda recenzovat neumím film vůbec. Já to budu tak jakoby prostě, co jsem si, moje myšlenky, co si o tom myslím a tak, Marcel asi tak stejně. Pak to trošku vyspoiluju, ale to rozdělím, to samozřejmě řeknu. Kdo by to chtěl vědět, tak ať si to poslechne dále. Co ty říkáš na ten film? Máme tady mezi sebou takový podcast, takže co říkáš na film? Bylo to úžasný. Jo, počkej, jakože tak kolik procent by si tomu dal? Jo, asi tak. Na to, že to je český film. Což 65? 65? To já možná i víc, jakože když tam zhodnotím všechno, zhodnotím tam jakoby ty... Počkej, 100% je prostě 100% nevracený hodně, to prostě nejsou ne, filmy to ani jinak, nejsou filmy, co jsou tam. Tak to máš pravdu, jo, tak těch 65 a tak to je asi takové, do té 70. Nějak tak je to takové... Zajímá, který český film má 65% na Česofede? To nevím, ale pokud víte, tak můžete napsat. Bylo to takové jakože zajímavé. První, tam se to, já tady nevím, jak to mám obejít, abych to tady hned nespoilovala, co tam prostě je. Je zajímavé, když to bylo všechno propojené. Dosledoval Kazmu, určitě ví, taky jsem to netušil. No, tak kdo sledoval Kazmu. Takže myslím si, že takový třeba lidi prostě, kteří ho nesledují, vůbec neví, co on je, nebo tak, že se tam úplně moc, že to budou brát jako nějakého podfukáře, nebo něco takového si myslím. Podvodníka, no. Takový podvodníček, no. Ale takhle, kdo ho sleduje a tak trošku více, já ho teď, jakože jsem tam sledovala, Marcel ten více, ale takže tady ten postup jsem nějak chápala, nebo postup, no tady to, co dělala, tak jsem nějak chápala, akorát jsem teda... Neznala hru s kontejnerem. Nehrala to nejzasadnější, protože v té době, jak on tam říkal, se řešil něco jiného. No. COVID. No ale stejně, i když on je taky prvodník to, tak myslím, že on dělal prostě ty nadace pro ty nemocné ty jo, s tou poruchou. Takže jakože takhle film, jo, určitě bych tam zašla, i kdybych ho neznala a tak, jak ať lidi vidí třeba, protože ono to je reálný příběh. Já jsem si furt, jak jsem si četla ty recenze a tak já jsem nevěděla, že to je fakt reálný příběh. Ono to je reálný příběh, který se dělal, akorát ho pak prostě postupem takhle jakože natočili, to je, jak se dělo. Samozřejmě je to tam něco tak jakoby v uvozovkách přidané a tak, jak tam třeba hodil tu kotvu do toho takové, tak se to asi úplně nedělo. Je to film, že? Je to film, trošku, přesně tak, jak on říkal, já jsem nikdy nehrál ve filmu, ani ho nerežíroval, nebo něco takového říkal, že to nechá na těch režisérech. No, takže to tak asi vypadalo, jakože jsou tam nějaké, nebo nějaké prostě ty efekty na začátku, že jak on říkal, že ve filmu můžete úplně všechno. Tak je to film, že? Takže to je takový film. Ještě by mě zajímalo, jestli ti herci, jak byl Langmeier a tak, jestli o tom vůbec něco věděli, protože... Ten říkal, že o ničem nevěděl a Čermák ho chtěl, myslím, to, ne? Jo, někdo ho chtěl žalovat, no. Ale... Že to řeší správně kamonem, jestli to tam hrali nacisty, to bylo takové usměvné, no. A ty spoluješ? Je, to bylo i v ukázkách, to bylo i v ukázkách, jo, že tam měli nacistické ty... Takže to bylo, jako bylo to, jo, určitě bych to každému doporučila, ať se prostě podívají, jak takový podvod může vypadat. No, teď ti, kteří to nechcou slyšet, chcou do toho kina jít, tak je nejvyšší čas to vypnout. A teď to trošku vyspoilujeme, to už říci uvysla. Takže tady tyhle si kartičky, ty to začínáme znovu. No tak prostě ti, co chcou o tom filmu vědět a nechcou jít do kina, tak si to můžete poslechnout, ti, co ne, tak to prostě vypněte. Tady tyhle kartičky se dostaly z toho, že jste u konci filmu zařazení do hry, nebo prostě když tam vlezete. Tak nejste automaticky zařazení do hry, ale vy si musíte vyluštit nějaké symboly. V tom kině, když se díváte,
prostě nemůžete používat mobil, nic, tam to fakt nikde nezasvítilo. Ale je dobré si vzít třeba tušku papír nebo něco a psat si znaky, které se tam objevují. Objevují se tam celkem často. A kdo je slepý jako já, tak si vzít brýle, protože já jsem jich plno přehlídla. To Marcel všechno teď vidělo z toho, že ne vůbec. Takže my ale jsme s ním bylo to asi 7. Takže my nemáme vůbec nic zapsané, ale to nevadí. Já si myslím, že to se prostě za chvilku objeví na internetu, anebo ten trezor prostě tam se hraje o nějakých, teď nechci kecat, ale myslím 22 milionů. Je ten trezor v Praze, někde myslím na Václavku, nebo kde už jsem to četla. Myslím, že on to říkal 22 nebo 23, nějak tak. Nevím, je to v Praze. Kulá, a prostě a jedna kartička tady z těhle je rozdaná, která má volný přístup, že když tam přijdete, nebo jak bych to řekla. No prostě výherní. Je výherní. Že nemusíte nic zadávat, jenom ji tam prostě přeložíte. A otevře se trezor a celé ty miliony jsou vaše. A nevěřte tomu. Já tomu i věřím. Ne, já si myslím, tomu, že prostě, ne. Že on je taky střelec. Ale jinak, kdyby prostě normální, bereme tak, že to jsou normální, tak tam jsou znaky, běží tam znaky, vy si ty znaky musíte psát a musíte nějak rozluštit. A tím, že rozluštíte, se vlastně dostáváte do té hry, že pak se to tak nějak naťuká, vy tam potřebujete vědět nějaké to číslo. No, zadat a když se vám otevře, tak toto... Hra začíná. Na podcastu kolikrát říkal, že to může trvat až měsíc. Hra začíná prý. Hned od toho 17. a prostě ten, kdo přijde, ten dřív bere, kdo to vyluští. Takže film je celkově o tomhle. Bych řekla, řešilo se tam, do poloviny filmu se minimálně řešilo ten jeho kdysi, co já jsem teda neviděla, že on vůbec chtěl věnovat to své auto plus 1 milion v kufru. Věnoval. On ho věnoval, to jsem nevěděla, takže půl filmu bylo o tom, jak to tenhle bylo? Ten podvod probíhal a tak bylo to takové hodně zajímavé, že jsem si říkala někdy, že to je takové, jako že jsem si říkala, kde na takové kraviny bere peníze a tak, když jsem se na to jenom, takže takhle, to se tam půl filmu řešilo, pak se tam začalo řešit co? No, to jsem vlastně řešila skoro celý film. Pak se tam řešila ta jeho přítelkyně, ona tam, to jsem tož poprvé hned nechápala, že vlastně tam ta nějaká Wendy hraje tu jeho Andreus, kterou on byl tu Kalousou. A nevím, jestli se k sobě vrátili nebo ne, ale podle Instagramu, jak jsem se dívala, tak vypadá, že ne. Že by se to nějak k ní mělo přes ten film dostat. No, že teď to vyšlo, no. Že by se to k ní nějak mělo dostat. A jak to vlastně celé, protože ona se s ním vlastně rozešla na popud toho, že on byl vyfocený někde s někým v autě. Mi to připadá, jak bych vypravil nějaký film, ale no, je to fakt realita. Že byl vyfocený s tím autem a ten majitel Fortuny ho vydíral a on vlastně chtěl, říkám to správně, ne? A on vlastně chtěl, on ho vydíral o 10 milionů a on těch 10 milionů tomu majiteli Fortuny chtěl věnovat, nebo ne věnovat, dát tak, jakože ho obere a dá mu ty jeho peníze. Tak skrze toho nějak prostě to auto tam že nevím, jestli nevím úplně vyjádřit, no je to prostě za to, je to dobré si pro to. Pane, že tak to budeš mít kolik tam minut. Je prostě dobré si na to zajít takhle, jo. Jsou tu nějaké symboly někde v Česku ještě, on má na nějakém poli nebo něco, nějaké symboly, které se musí nějak vyluštit. A ona... To bylo i v televizí novinách. Jo, to bylo i v televizí, ale tak to nevím. A v tom filmu ona tam říká, oni tam leží na pláži, on si tam, myslím, že to bylo na pláži, nevím, kde to je. On si tam prostě luštil, něco si tam vymýšlel ten jeho plán, jak ten podfuch s tím o tom udělali. Ne, a ona mu dělá do určité hry. A ona mu tam ukazuje nějakou hru. Já vůbec nevím, jak se ta hra jmenuje, já to zkusím pohledat. S nějakým postupem o dvě čísla, že všechno, jako naříkala, že všechny ty čísla se musí posouvat o dvě. Nebo nějak tak. Takže pokud půjdete do toho kina, tak si dávajte pozor na tu hru, jak se jmenuje. To by třeba mohlo být ta hadanka k té hře. A taky si myslím, že je pěkně blbě vymyšlené to, že ten trezor je jenom v Praze, prostě třeba pro Ostraváky, nebo já nevím, pro lidi, co jsou prostě dále než z Prahy. Že kdyby to třeba tak šlo přes internet a vidělo se, nebo tak. No, takže takže já prostě takhle, abych jela jenom to, že si myslím, že jsem třeba něco vyluštila. No, nebo třeba tak... tam máš 20 milionů. Tak bych nejela, no. Tak bych prostě nejela takhle. I kdybych to bych si musel být, jo, fakt 100% jistě, jsem to vyluštila, že to, ale fakt, to prostě máš. Člověk neví. No tak mám, no, tak bohužel, tak mám. Tak jsem bohatá, já tam nevím. Žena taková kozička není. Takže, asi tak. Jo, jinak fakt doporučuju ten film. Možná i pro ty, kdo ho prostě neznají.
že to uvidí, jak se takové věci, jak to prostě a jede. Znají, tak víš, že ten hař. Jak to prostě jede ve vysokých vodách a to jsou fakt vysoké mezi, jakože kam on se dostane, do jaké společnosti a tak. To je mazec se na to podívat z toho. No. Takže za mě, jo, za mě ten film hodnotím dobře. Já si myslím, že to budu mít ještě dohoru. I všechno toto, že to není jenom tak. Já tomu prostě nevěřím. No. To je asi k tomu všechno, ty recenzi. Ta recenze naše je taková... Nevím, jestli si z toho něco vezmete, prostě amatéři mluví. Svoje poznatky z filmu. Že? Amatér. No, z kterého jsme přišli. No, takže to je asi tak k tomu všechno. My se loučíme a... Budeme rádi za odběr, like, komentář, nebo hlavně, co si myslíte vy o tom filmu, jaké byste tomu dali hodnocení, nebo no právě, jaké byste tomu dali hodnocení, nebo jak se ten film líbil a tak celkově. Takže se mějte a hrajte. Čau, bello. Tak čau. A když nic, tak aspoň suvenýr. Slyšela to? Jo, ona nespí. Ta na nás celou dobu čekala, než jsme přijeli do kina. A půl desáté. Dobré, to se ještě dá. Tak čaute. To se nedá. Čaute. Čau, Lali.